Jsme specialisté na pánskou módu. A vyhranili jsme si určitý směry, kterýma se chceme zaobírat. Takže my děláme formální módu, neformální módu a módu na volný čas. A nic jiného neděláme ani dělat nikdy nebudeme. Věřím tomu, že pokud se někdo na něco specializuje, že to je nutnou podmínkou pro to dosáhnout úspěchu a být v té branži nejlepší. A dovolím si říct, že za těch 20 let se nám to podařilo, že dneska v Čechách a na Slovensku jsme nejlepší módní dům. Šéf designér Roman Humlíček, tak s tím spolupracuju 15 let, takže je to opravdu významná doba v celé historii firmy, která je 22 letá. A je to činnost, kterou bych nikdy nepustil z rukou. Je to takové to firemní stříbro, jak se říká, protože kolekce na sebe navazují. Samozřejmě, že je důležité přinášet každou sezónu nové věci, ať už materiálové nebo střevé řešení, ale ta určitá návaznost a řekněme ten styl padnutí těch oděvů se dá zajistit jenom kontinuitou toho, že to vytváří in-house kreativní oddělení. Kde je jiný opasy? Každý muž má nějaký charisma a je potřeba tomu charisma trošku pomoct občas. Takže já si myslím, že je důležitý, aby to naše zboží nosili takoví zákazníci, kteří chtějí být trošku odvážní, sebevědomí a pomůže jim to v té jejich práci vlastně, aby byli úspěšní. Takže proto to asi děláme, pro nic jiného. Já mám pocit, že to je taková cesta. Další věc, která se prolíná při tvorbě těch kolekcí, je, že se snažíme být určitou alternativou těm globálním značkám a nabízet kolekce, které se odlišují, které jsou vyráběny v malých sériích, v zásadě maximálně v počtu 300 kusů od modelu, což v porovnání s těmi globálními značkami jsou zlomkové množství a přináší to našim zákazníkům skutečně jistotu toho, že mají originální outfit na sobě.